Dobrý den, děti. Dnes si ukážeme, jak se nechovat v lese. Takže projdeme si tady s malým chlapečkem a uvidíme, jak se nechováme v lese. A pak si ukážeme, jak se máme chovat v lese, ano? Takže se na to podíváme. Za prvé, pokud vidíme houbu, tak do ní nekopeme, že ano? Protože si ji rádi také utrhneme. Ale houba! A je po ní. Další věc, se nesmí řvát, že ano, protože vyrušujeme zvířátka. Děti, také se nesmí lámat větve, protože potom nám nevyroste stromeček. Děti, nevyhazujte odpadky, protože potom to sní zvířátko a je mu špatně. Teď vám, děti, ukážu, jak se chováme v lese. No takže, za prvé neřveme, ale chodíme velmi potichu. A když vidíme takovýhle hezký strom, tak nelámeme větvičky. No a když už jsme houbář a chceme nějakou houbu, tak když vidíme například tamhle červenou houbu, tak ji nebudeme trhat. Ne. Protože to je muchomůrka. A ta se vůbec nejí, takže tu trhat nebudeme. No a tady půjdeme potichu, mluvíme potichu. No a zde máme věc. Někdo zde vyhodil kapesník. My tedy kapesník zvedneme, že ano? Vememe si ho a vyhodíme ho doma, aby se nestala nějaká strašná věc. No, takže já teďka se půjdu podívat, jestli tady nejsou nějaký zvířátka. No a vy doma, vy nedělejte tyhle věci špatně, ale dělejte to podle mě.